nej, vad tog du? Lol. Blaho přeju ke globálu, cože? A jo, a, dík. On mě sebral můj skin? Ty šupák. Jo, to není, to není facey, sorry bro. Za kolik dostal? Já musím ještě nacvičit ten ksich, to bude správný, takový to. Ok. Jeden krok. Máš kill. Dva, hlava, dostal jsem, ok. Ok. Nejoblíbenější tým v CSku, smečka, vole. To je asi. Ultinu, ultinu. Hej, tady čas. Dobré. Má pána, sleduješ, viď? Tyjo. Ale... Ani nepohledu. Tento těžký měrem proti 30 levelům. Já mám ten... Já mám 8, že jo, jsem začal v sobotu, takže... Ty oni byli tak špatný. Co prosím? To je strašně špatný. Aha. Kuchejte, kuchejte. Jo. Ne. Ty jsi ještě nápad menka, ale. Až budou pod turetu, tak je na ně, tak to prdně, jo? Až budou někde tady. Tulutinu, jo? Jo. Na ně. Pojď. Nice. Tady. Dobrý. No dobře no, tohle asi šlo. Co prosím? Moje TV mě hostuje s 20 000 lidma? Okej. Okay. No. Prosím. Prosím tě, to tě napsal ten after hello, ale ne. Tak. Bus. Kej. To kurva je za zvuk. Jakej? Okay. Tvůj vole. Co máte zvukem? Teď mluvíš, vole, robot teď. To je totálně, vole, a skutečně jí rozumě, tak mluvíš jak robot. Jak si? Ne, pořád vole jak robot, vole. Když se mi dopřijde a píše se taky jen. Už! Dobrý večer, brý. Ježiš. To je jako fakt. To... Vás tam popravil, tyhle, co vám jebe? Hle, to nebudu čekat. No má napras... jsem tam chtěl... Já se jdu pro tu bombu. To je vončo. Ale, co pak to vidí, u komé modré? Tady mám minus 80. Nazdar, kotě. Pojď, pojď. To bylo hodně cringe. Nechceš podpis na pravou půlku žaluda. Na levou nedáváš? Na trubičku, do trubičky. Do trubičky. Máš za tebou, mážem štírku. Pojď. Aha, ještě dva. Pojď. Mají digly jenom. Nemusíš se bát. Není to hrozba, Wolf. Co prosím, do piči. A jsou tam, přebíjí tam jenom. Dostali hlavu. Pěkně. Nice. Stahuju. Fajn, na sajtu je. Pěkně. Pojď, refuznu to. No, refuzneš, ok. Že jako máte klávesnici? Já? Logitech. Černou. Logitech. A svítí na mě. Ty vole, víš, že ten týpek není Čech. No co, tak ho nepozval na TeamSpeak. Tak live, bro. Neměl bys to dělat tohle, Wolfe, neměl bys to dělat. Neměl bys to dělat to. Pušnu Včko na ty spawn. Top mid. Nebo jo. Tak už asi nevoní. A to víš, akorát se to mazali ty na ty hovadiny. Voním furt božsky. Jsem sexy a mám cute hlas. Tacete. A taky velký penis. Píču,